Dobrý večer, srdečně vás vítám na dnešním online webináři. Moje jméno je Jakub Kovařík a připravil jsem pro vás výklad na téma trading a jeho fáze. Zaměříme se na tradingové fáze, ukážeme si jednotlivé obchodní přístupy, definujeme si základní tradingovou rovnici. Na úvod bych se krátce představil. Jmenuji se Jakub Kovařík, obchoduji opční strategie, obchoduji i poziční strategie. V současné chvíli spravuji obchodní účty v ekvivalentu přibližně 15 milionů korun. Mám svůj vlastní online mentoring, kde mám aktuálně 200 studentů a studentům předávám systematickou práci svých vlastních strategií. Kontaktovat mě můžete na e-mailové adrese jakub.kovarik@obceživie.cz a nebo si mě přímo vyhledat na Facebooku, kde jsem velmi aktivní a najdete mě přímo pod vyhledávačem jakub.kovarik.94. Můžete se samozřejmě podívat i na stránky obceživie.cz a například se přihlásit do bezplatného online mentoringu pro naprosté začátečníky. Obchoduji na několika obchodních účtech. V rámci jednotlivých strategií tedy aplikuji systematicky určité vstupní pravděpodobnosti. Moje strategie jsou založené na jednoduchých principech, používám volume hladiny, používám očekávanou volatilitu, celkový kontext trhu, supporty a resistance úrovně. A na základě vstupních pravděpodobností používám určité opční konstrukce typu out of the money, at the money i in the money. Zároveň používám i poziční obchody v rámci celkového kontextu očekávané volatility a opět volume profilů. Mám určitou techniku čtení vstupní pravděpodobnosti a na základě té techniky používám určité opční konstrukce. Jsou to velmi jednoduché, ale robustní principy, které fungují v rámci hlavně emočního kapitálu, který je pro trading nesmírně důležitý. Mám tedy několik obchodních účtů, když se podíváte například na tento obchodní účet, tak zde aktuálně máme přes 2 miliony 274 korun. Na dalším obchodním účtu máme přibližně 2 miliony 613 korun. A na třetím obchodním účtu, který vám dnes ukážu, je přibližně 446 tisíc dolarů. Používáme tedy obchodní účty v českých korunách, kde nepodstupujeme kurzovní riziko, používáme i dolarové účty, vždy záleží na preferencích a na typu spotřebních peněz. V rámci našeho tradingu vyhledáváme systematicky pravděpodobnost, která nám dává určitou výhodu. Dále systematicky řídíme riziko, což je klíčové pro určitý výsledek v našem systematickém tradingu. Jedná se tedy o systematický trading, nejedná se o nahodilý trading typu určitého hypu a tak dále. Vyhledáváme tedy vstupní pravděpodobnosti, systematicky kontrolujeme riziko, zaměřujeme se na stabilitu strategie, na robustnost té pravděpodobnosti, na stabilitu emočního kapitálu, který je velmi důležitý pro náš trading. Aktuálně mám 200 studentů ve svém online mentoringu a chtěl bych vám představit výsledek mého studenta za posledního půl roku a něco málo povědět o jeho equity křivce. Když se podíváme na jeho equity křivku, tak tato equity křivka je tvořená z PL Open. To znamená, že pohyby v rámci obchodního účtu nejsou z uzavřených obchodů, ale z otevřených obchodů. To znamená, že velmi dobře vidíme na této equity křivce, jakým způsobem on kontroluje a řídí riziko. Když se podíváme na tu equity křivku, tak vidíme určitou jasnou stabilitu. Ta stabilita je velmi důležitá pro náš emoční kapitál, jelikož na základě našeho emočního kapitálu my alokujeme naši vstupní pravděpodobnost a pracujeme se systematickým řízením rizika. Stabilita je velmi důležitá v tradingu, jelikož právě stabilita nám dává určitou důvěru, kterou my potřebujeme v rámci našich obchodních strategií. Musíme pohlížet na trading z dlouhodobého pohledu, jelikož trading je o určité statistické výhodě a ta statistická výhoda má tendenci se projevovat v rámci dlouhodobosti, pokud je ten systém správně postavený. Měli bychom pohlížet na náš trading jako na statistickou řadu, nikterak na časovou řadu. Nemůžeme si říct, že chceme mít každý kvartál ziskový, nemůžeme si říct, že chceme mít každý půl rok ziskový, nemůžeme si ani říct, že chceme mít každý rok ziskový. Musíme pohlížet na trading jako na opravdu
na způsob investování peněz. I když pracujeme v rámci tradingu s krátkodobějšími obchody, musíme pohlížet na trading jako celek a musíme vzít náš trading jako způsob investování našich prostředků. My se v dnešním webináři na trading jako takový zaměříme. Trošku jsem zde nakous určité důležité věci, které k systematickému tradingu patří. A to je stabilita obchodních výsledků, emoční kapitál, systematické řízení rizika. Když se podíváme na tuto equity, tak vidíte, že opravdu směrem dolů je velmi systematická, i směrem nahoru má určitou jasně danou charakteristiku. V prvním roce, jelikož tento student obchoduje prvním rokem, tak v prvním roce je velmi důležité si získat patřičnou důvěru v obchodní systém, projít si celou řadu obchodů, projít si celou řadu systematickým řízením rizika. To je velmi klíčové pro další posun. V případě, že chcete začít obchodovat více kontraktů, musíte splnit tu podmínku toho, že si projdete obchodováním s jedním kontraktem a postupně budete zdokonalovat vaší praxi, zdokonalovat váš emoční kapitál a zkrátka můžete se posunout o level více. Když se podíváme na tento účet, tak můj student přibližně začal obchodovat s 330 tisíc korun a aktuálně se blíží ke 400 tisícům s hodnocením 21%. Je to v podstatě jeden z nejlepších výsledků mého mentoringu. Mám mnohem více online studentů, respektive studentů, kteří obchodují na live a také mají zajímavé výsledky, ale chtěl jsem odprezentovat tento, jelikož zde je vidět určitá stabilita našeho obchodního přístupu a našeho systému. Obchodování na burze je skutečně široký pojem. Můžeme obchodovat s celou řadou finančních instrumentů a můžeme využívat celou řadu obchodních stylů. Pojďme si zrekapitulovat, s jakými finančními instrumenty můžeme obchodovat, ukážeme si obchodní styly, vysvětlíme si určité výhody a nevýhody a budeme si definovat tradingovou rovnici, která v tradingu platí. Na burze tedy využíváme finančních instrumentů nebo také podkladových aktiv k tomu, abychom v rámci naší investiční strategie uplatnili buď to naši nabídku nebo naši poptávku. Cíl burzy je velmi jednoduchý, a to pouze spárovat, respektive uspokojit nabídku s poptávkou. Máme tedy finanční instrumenty, anebo také podkladová aktiva. Ty finanční instrumenty jsou určité cenné papíry, které ze své funkcionality mají určité práva, určité povinnosti, určité definice. Nicméně jedná se vždy o určitý cenný papír, který v rámci burzy chceme proměnit za zhodnocení našeho kapitálu. Burza je určená k tomu, aby zhodnocovala naše finance a potlačovala primárně znehodnocení peněz. Asi nejznámější finanční instrument budou akcie. Dále můžeme na burze obchodovat například s futures kontrakty. Ty futures kontrakty mohou být například derivovány z akciových indexů. Asi nejznámější akciový index bude Dow Jones Industrial Average. Dále to může být například S&P 500 a tak dále, německý DAX. Těch akciových indexů je samozřejmě celá řada. Ty futures kontrakty mohou být dále například derivovány z komodit, taky velmi známé odvětví obchodování na burze, ropa, zlato, stříbro, energie, zrniny, zemědělské produkty, je toho celá řada. Tak, dále můžeme obchodovat s takzvanými ETF fondy. ETF fondy mají za cíl kopírovat určité podkladové aktivum, mít investiční strategii takovou, aby se co nejvíce přibližovala výkonnosti toho daného podkladového aktiva, takže to může být například ETF fond SPY, který se chce přibližovat výkonnosti
akciovému indexu S&P 500 a tak dále. ETF trh může být na akciový index, může být na určité odvětví, na určitý sektor, na určitou část daného sektoru, daného odvětví a tak dále. Těch ETF fondů je opravdu celá řada. Dále můžeme obchodovat forexové páry přímo na spotu, poté můžeme využívat celou řadu dalších finančních instrumentů, opravdu od těch exotických až po ty absolutně neregulované kontrakty, které v podstatě nesplňují tu tradingovou filozofii, kterou já zastávám, a o těch se tady bavit nebudeme. Můžou to být například binární opce, určité CFD kontrakty u forexových brokerů a tak dále. O tom se zde bavit nechci. Dle mé zkušenosti a dle mého názoru je to slepá cesta v tradingu. My se tedy budeme zabývat pouze určitými kontrakty, které jsou na standardizované burze, procházejí transparentním clearingem. Tak. Definovali jsme si tedy určitá podkladová aktiva, určité finanční instrumenty a s těmi finančními instrumenty my můžeme na té burze nějakým způsobem operovat. V převážné většině se bude jednat o určitý časový horizont. My tedy můžeme s finančním instrumentem pracovat několika způsoby v rámci časového horizontu. Když si to tedy definujeme a rozdělíme, tak my můžeme obchodovat dlouhodobě to znamená, můžeme investovat, i když v podstatě trading jako takový z mé definice a z mého pohledu je dlouhodobé investování, i když například provádíme krátké časové obchody. Nicméně vždy na trading pohlížíme jako na dlouhou statistickou řadu v rámci několika let a chceme vlastně docílit toho, aby jsme investovali naše peníze a aby jsme ty peníze zhodnocovali při kontrolovaném riziku. Takže můžeme obchodovat dlouhodobě, můžeme například dlouhodobě držet akciové tituly, můžeme participovat na výplatě dividendy, můžeme participovat na změně trhu, na změně tržního sentimentu, na změně nabídky a poptávky. Dále můžeme obchodovat krátkodobě, když bychom si definovali časový horizont, tak tady to budou řádově roky, tady to mohou být řádově týdny až měsíce v tom krátkodobém obchodování, nebo to také můžeme nazvat swingovém obchodování. Co se týče těch nejkratších obchodů, ty probíhají v rámci jednoho dne. Mohou to být hodinové obchody, několika minutové obchody, mohou to být i určité sekundové obchody. Takže máme tyto tři definice. A my s každým tím finančním instrumentem můžeme obchodovat dle našeho obchodního plánu. Chceme být tedy dlouhodobý obchodník, vybereme si patřičný finanční instrument a na základě naší strategie poté s tím pracujeme a v rámci toho časového horizontu dodržujeme náš obchodní plán. Je v podstatě pouze na nás, jakým způsobem budeme té burze obchodovat, jestli budeme obchodovat dlouhodobě akcie, nebo budeme dlouhodobě nakupovat například ETF, trh SPY, který kopíruje index, to znamená, že vlastně my si vezmeme všech 500 akcí v tom ETF fondu, nakoupíme ten ETF fond, který má za úkol kopírovat co nejpřesněji, s určitými odchylkami samozřejmě v praxi, ale co nejpřesněji kopírovat ten index a investujeme do trhu jako celku. Nemusíme se tedy třeba například zabývat jednotlivým výběrem těch akcí. Tudíž naše jednotlivá výkonnost nebo nevýkonnost toho portfolia bude záležet na výkonnosti toho fondu, který má za cíl kopírovat ten index. Dlouhodobě můžeme si vybrat obchodování akcí, jelikož budeme tam chtít mít tu přidanou hodnotu v rámci výplaty dividendy a tak dále. Můžeme samozřejmě intradenně, pokud je tam dostatečná likvidita, to znamená, že tam nedochází ke skluzu plnění,
Je tam dostatečný market making v tom samozřejmě zdravém slova smyslu, kde můžeme intradenně obchodovat například blue chips akcie, to znamená ty největší akcie na světě, ty nejkvalitnější společnosti. Intradenně můžeme obchodovat futures i ETF, tedy pokud je tam dostatečná likvidita. Vždy bude záležet na likviditě v rámci daného finančního instrumentu. Je tedy opravdu na nás, jakým způsobem my budeme obchodovat. Pozičně můžeme obchodovat opět akcie, můžeme držet swingově v rámci třeba výsledkových sezon, můžeme opce obchodovat v rámci pozičního tradingu, v rámci měsíčního tradingu můžeme opravdu pracovat s dlouhodobými expiracemi a tak dále. Ten trading na tom vstupu, na tom začátku je opravdu velmi variabilní. A je pouze na nás, jakým způsobem se rozhodneme do toho světa vstoupit. Samozřejmě, že začátečník bude nějakým způsobem zkoušet a vyhledávat určité kombinace, bude zkoušet to, co mu sedí, a je to v podstatě ta nejsložitější část na tradingu, ten vstup vůbec do toho světa, ujasnit si, co mi sedí, co sedí mému emočnímu kapitálu, na co mám vůbec obchodní kapitál v rámci finančních prostředků, na co mám vůbec zkušenosti a tak dále. Každý finanční instrument má určitou definici a tu definici my musíme umět správně uplatnit v rámci toho časového horizontu. To znamená, že my musíme najít určitou váhu, určitou synergii, určitý balanc mezi výhodou a nevýhodou. Definovali jsme si tedy jednotlivé finanční instrumenty a obchodní styly. Řekli jsme si, že s daným finančním instrumentem můžeme v rámci určitého časového horizontu pracovat a tím spojením vzniká naše obchodní burzovní strategie. Na burze existuje jedna rovnice. A ta rovnice je taková, že kde máme určitou výhodu, je zákonitě určitá nevýhoda. A teď. Každý obchodník může určitou věc považovat za výhodu, anebo také za nevýhodu. Je to naprosto zcela individuální, nicméně existují určité obecné definice. Abyste našli svoji investiční strategii nebo burzovní strategii, můžeme to nazvat jakkoliv, ale vždy se jedná o určitou statistickou výhodu, tak vy musíte najít určitý balans mezi výhodou a nevýhodou. A jak jsem zmínil, je to zcela individuální věc a každý může vnímat tu výhodu s určitou jinou váhou, nebo tam zase tu nevýhodu nemusí vnímat a tak dále. Pojďme si to tedy obecně nějakým způsobem definovat. Například, kde je vysoký výnos, je určitá i vyšší míra rizika. Míra rizika je zcela subjektivní věc, jelikož každý má jiné zkušenosti, jinou praxi, jiný emoční kapitál, takže míra rizika pro někoho velká, pro druhého může být zase nízká a tak dále. Ale zákonitě vždycky bude platit, že pokud chceme dosahovat většího zhodnocení, musíme se připravit na přijmutí většího rizika, většího fluktuace v rámci našeho účtu a tak dále. To znamená, pokud chceme dosahovat vysokého zhodnocení, musíme se připravit na to, že naše equity křivka bude s určitým způsobem mnohem rozkmitanější a budeme zkrátka více riskovat. Někdo toto může považovat jako za výhodu. Chce zkrátka vyšší zhodnocení, má na to samozřejmě dostatečné zkušenosti a praxi, je ochoten podstupovat mnohem vyšší výkyvy svého portfolia. Někdo naopak zase toto může brát jako nevýhodu. Nechce podstupovat takovéto výkyvy portfolia a chce mít stabilnější obchodní systém, tudíž se zase samozřejmě musí smířit s tím, že pokud chci nižší riziko, tak můžu očekávat samozřejmě nižší výnos. Toto je základní určitá burzovní rovnice výnosu a rizika. A samozřejmě riziko každý vnímá trochu jinak a bude vždycky záležet na emočním kapitálu a na zkušenosti. Samozřejmě, že ta zkušenost nebo emoční kapitál budují zkušenosti a praxe.
Většina začátečníků samozřejmě touží po tom mít určitý vysoký výnos a i na základě toho si vybírají určitý obchodní styl. Asi nejznámější obchodní styl, ať už to z důvodu marketingu, anebo právě z té skutečnosti, že začátečníci si představují, že burza je o vysokých výnosech, tak si vybírají Forex intradenním způsobem, anebo ti pokročilejší obchodují například futures intradenním způsobem a tak dále. Ale nicméně ten Forex intradenním způsobem je asi nejrozšířenější. Bohužel nejrozšířenější forma toho Forexu je právě, že přes netransparentní clearing skrze CFD kontrakty a tak dále. Nicméně jde o to, že intradenní obchodování nabízí určitý o něco vyšší výnos než například investování do akcí, dejme tomu na dlouhodobé fázi a tak dále. Ale musíme si tedy uvědomit zase tuto rovnici. Pokud pracujeme s touto výhodou, že cílíme na vysoký výnos, tak ta nevýhoda určitě bude v tom, že tam je vysoké riziko, ať už to z hlediska alokovaného kapitálu, ale to samozřejmě je subjektivní a je to na nás, jestli my budeme na obchod riskovat 0,5% našeho obchodního kapitálu, 0,25%, nebo budeme riskovat 1%, 10% a tak dále. Samozřejmě čím větší procentuální risk, tak tím větší nároky na náš emoční kapitál, jelikož samozřejmě jsou situace a období, kdy se obchodní strategii nedaří, ale je to naprosto normální. Nicméně, to riziko si můžeme libovolně navolit. Jak jsem zmínil, je to subjektivní, záleží na naší obchodní strategii, na našem emočním kapitálu. Ale to riziko v intradenním obchodování například, nebo ta nevýhoda, je taková, že začátečník pracuje s tím trhem každý den, otevírá několik obchodů v týdnu, každý den alokuje do toho trhu svůj emoční kapitál. Emoční kapitál máme vždy na 100%, když začínáme obchodovat a postupně vývoj našeho obchodního účtu pracuje s tím emočním kapitálem. A intradenní obchodování, jelikož jsme aktivně v tom trhu každý den, tak klade vysoké nároky na práci s tím emočním kapitálem. A začátečník samozřejmě to má mnohem složitější, jelikož se v tom světě nebo v té obchodní strategii příliš neorientuje, tudíž je zde riziko častých chyb a zkratu z hlediska emočního kapitálu. Takže ten vysoký výnos, který je potenciální v tom intradenním obchodování, a je to určitá tedy výhoda, někdo tu výhodu bude vnímat, tak je zde určitá nevýhoda. A to, že ten vysoký výnos má nároky hlavně na emoční kapitál a je zde mnohem větší prostor pro chybovost. Risk si samozřejmě můžeme libovolně zvolit, to je na nás. A každý to má subjektivní. Nicméně, to intradenní obchodování je velice náročné na emoční kapitál. Bohužel začátečníci s tím začínají, buď to z důvodu marketingu nebo z důvodu vysokého výnosu potenciálního, ale neuvědomují si, že emoční kapitál se na té burze musí budovat a musí se budovat praxí a zkušeností. Tudíž zde je třeba pohlížet na to, že je to opravdová jasná obecná nevýhoda, kterou třeba začátečník nevidí, ale je tam. A každý začátečník na toto musí brát maximální zřetel. Těch příkladů a rovnic bychom zde mohli vymyslet opravdu celou řadu. Například někdo považuje za výhodu to, že nebude mít tak časový náročný časový management. To znamená, že se o své obchodování nebude muset starat. Ale čím méně časově je náročné obchodování, tím tam může klesat potenciál toho zhodnocení. A zase pracujeme s určitou například dlouhodobostí, ten časový time management bude například u investování akcí,
opravdu v dlouhodobém i třeba desetiletém horizontu a v rámci těch 10 let může například přijít finanční krize. Finanční krize jsou určitým způsobem, nechci říct úplně cyklické, ale vždy v rámci finančních trhů budou trhy procházet finančními krizemi v rámci určitých dlouhodobých let, určitých horizontů. 10 až 20 let je vždycky ta krize nějakým způsobem více pravděpodobná. Když se aktuálně podíváme třeba na současné trhy, tak se nacházíme na svých maximech. Krize již nějakou dobu zpětně dozadu, například od roku 2008, nebyla. Narůstá vlastně ten časový horizont, trhy jsou na svých maximech, stačí opravdu určitá černá labuť, investoři začnou vybírat své zisky a tak dále, takže ta korekce je pravděpodobnější a samozřejmě, že začátečník musí mít vybudovaný emoční kapitál na to ustát a opravdu přemýšlet v dlouhodobém horizontu. Samozřejmě, že začátečník opět nemá vybudovanou tu dostatečnou praxi, ten emoční kapitál na to, aby ty protipohyby ustál a poté začne třeba aktivně s tím portfoliem pracovat. Ale to jsem trošku odbočil. Chtěl jsem tím tedy říct v rámci té naší rovnice a definice, že pokud třeba někdo považuje tu výhodu za to, že se o to nebude muset úplně starat, tak samozřejmě ruku v ruce půjde nějaká nevýhoda. Ale samozřejmě, že ten začátečník, nebo respektive obchodník, toto nemusí brát jako to nižší zhodnocení jako nevýhodu. On si prostě našel určitý balans mezi těmito dvěma proměnými. A je to naprosto v pořádku. Ale vždycky musíte pohlížet na to rozhodování na té burze a musíte pohlížet na obě strany těch mincí. Pojďme se na tuto rovnici podívat optikou opčního tradingu, opčního přístupu, který já obchoduji a aplikuji do trhu. Já jsem si ve svém tradingu, ze své vlastní praxe našel několik výhod. Ta první moje výhoda je taková, že s určitou pravděpodobností umím v rámci krátkého časového úseku 5 až 10 obchodních dnů pracovat s predikcí určitého časového, respektive pohybového rozsahu. To je moje hlavní výhoda, takže já pracuji přibližně ze 70 až 80%, kdy umím predikovat rozsah trhu v určitém časovém horizontu. Dále do této výhody já spojuji přirozenou výhodu vypisování opcí, a to je rozpad času, rozpad časové hodnoty. A tyto dvě věci spojuji do robustní výhody. Ta robustní výhoda mi dává vysoké win ratio. Mám tedy vysoké win ratio, mám tedy vysokou úspěšnost obchodu. Přibližně pracujeme dle trhu, dle tržního nastavení a tržní charakteristiky ze 70 až 90% win ratio. Samozřejmě, pokud mám vysoké win ratio, tak tam musí být určitá nevýhoda. A ta nevýhoda je taková, že pracuji s negativním risk reward ratio, pokud se budeme bavit například o strategii, kdy vypisujeme out of the money spready. Takže mám například na jeden riskovaný dolar riskuji negativně až 8 dolarů v rámci pasivního risk reward ratio. Je to pasivní riziko, které kontroluji skrze blokaci do marginu, nicméně pokud mám takovouto výhodu, tak mám takovouto nevýhodu, a to je aktivní řízení těch obchodů. Musím se zkrátka o ty své obchody starat. Tak abych dostal určité aktivní risk reward ratio, které je vlastně přijatelné pro náš obchodní systém, jelikož win ratio a risk reward ratio, tyto dva parametry, když si vezmeme win ratio plus risk reward ratio, nám dává celkovou equity křivku. A záleží na těchto parametrech. Pokud budete mít například vysoké win ratio, ale budete mít v každém aktivním risk reward ratio, respektive v každé aktivní ztrátě poměr, že vyděláte 1 dolar a v každé ztrátě ztratíte například 10 dolarů, tak z dlouhodobého pohledu vaše equity křivka bude velmi rozkmitaná, ne-li v mínusových položkách. To jsem trochu odbočil, nicméně si můžete pamatovat, že win ratio plus risk reward ratio
nám dává dohromady určitou equity křivku. A vždy záleží na těchto hodnotách, jakým způsobem s tím pracujete. My tedy máme vysoké win ratio, máme pasivní negativní risk reward ratio, se s tím musíme umět pracovat v rámci řízení peněz a samozřejmě musíme nějakým způsobem obchody aktivně řídit. Takže já si mohu říct, nebo v rámci svého tradingu to vím, že já chci pracovat s touto výhodou a že pro mě nevýhoda toho, že se o ty obchody budu aktivněji starat, v podstatě pro mě není úplná nevýhoda. V případě, že kvůli nereálné situaci přijmu pasivní risk reward ratio, tak já znám tu pravděpodobnost toho, která je opravdu velmi minimální a umím s ní pracovat v rámci svého řízení peněz. Umím na trading pohlížet jako na opravdu dlouhodobou statistickou distribuci. Ne jako na časový horizont, ale vím, že v rámci projevení mé pravděpodobnosti a v rámci projevení mé výhody z té pravděpodobnosti potřebuji například 100 obchodů, tak abych byl v konečném plusu, kdy v podstatě my obchodujeme 3 až 4 měsíce, respektive 3 až 4 obchody za měsíc. Takže si spočtěte, jaký časový údaj to je. Na trading se pohlížíte vždycky na základě statistických dat, nikoli na časový horizont, že si stanovíte strategii, že každý měsíc chci být v plusu, nebo každý týden chci být v plusu, každý kvartál chci být v plusu, každý rok musím být v plusu. To je naprostá tradingová iluze. Takhle trading opravdu nefunguje. Musíte si říct, mám určitou statistickou výhodu, ta statistická výhoda se mi umí projevit v určitém tržním prostředí, ta statistická výhoda má určitý například jasný vzorek, a tak dále. Takže to jsem trošku odbočil, nicméně je jasná ta výhoda a nevýhoda. Dále, jelikož pracuji s vysokým win ratiem, a což já ve svém tradingu potřebuji, protože trading je z mého pohledu po emočním kapitálu a já potřebuji mít co nejvíce ten emoční kapitál, když si to představíme jako baterku, co má 100%, tak samozřejmě ztráta nám třeba ubere minus 5% našeho emočního kapitálu a tak dále a tak dále. Já potřebuji mít vždy ten emoční kapitál na určité hladině. Samozřejmě, že emoční kapitál se určitým způsobem zase dobíjí. Pokud například realizujete sadu ziskových obchodů, tak se vám zase kapitál navýší a tak dále. Zkrátka, musíte vždy udržovat ten emoční kapitál v určitém souladu s vaší obchodní strategií, s vaší prostě myslí a tak dále, jelikož vaše emoce řídí v podstatě celou tu tradingovou strategii. Takže vysoké win ratio pro mě mi umožňuje super práci s emočním kapitálem a jelikož já ho mám vždy v pozitivních hladinách, tak řízené ztráty mi nedělají problémy přijmout, protože v rámci řízení ztrát je samozřejmě největší problém, vznikají tam největší emoční zkraty v rámci emočního kapitálu a tak dále. Takže to vysoké win ratio je pro mě důležité, jelikož můj emoční kapitál je pozitivní a umím s tím prostě pracovat. Emoční kapitál samozřejmě ovlivňuje celou naši investiční strategii. Toto jsou základní tradingové parametry, ale tento tradingový parametr, například risk reward ratio, jakým způsobem vy k tomu obchodu přistupujete, jelikož v rámci rizika my si můžeme stanovit 1%, 10% na obchod a tak dále. My si prostě můžeme to riziko vybrat. Takže tento parametr, způsob řízení ztrát, rozhoduje o tom, zda budete dlouhodobě ziskový, anebo budete na té burze samozřejmě ztrácet. Takže máme pozitivní emoční kapitál, to je velmi důležité. S pozitivním emočním kapitálem se tedy váže kvalitní odřízení ztrát, v případě, že kvalitně odřídím ztráty, mám vyrovnanou distribuci svojí equity křivky. Což je velmi důležité. V těchto bodech my musíme mít pozitivní emoční kapitál. Musíme samozřejmě pracovat s hodnotou rizika, která je dobrá pro náš emoční kapitál a tak dále. Například, když se podíváme na rok 2017, Z pohledu mého obchodního přístupu, jelikož například ten, kdo má obchodní přístup takový, že nakoupil na začátku roku 2017 ETF,
například SPY, tak víme, že tento rok trhy velmi pozitivně stoupají, mají velmi pozitivní sentiment a tato strategie samozřejmě přináší ten kýžený efekt toho zhodnocení, který my na burze požadujeme. Moje strategie je zase vhodná pro tržní prostředí, které spíše stagnuje ve volatilním pásmu. To se tomu teď neděje. To znamená, že pro mě není tolik obchodních příležitostí, pokud obchodní příležitost je, tak v podstatě, no, v případě řízení ztráty jsou ty obchody velmi zranitelné, inkasují, jelikož vypisují obce, inkasují poměrně malá prémia, tudíž pro mě není vůbec vhodné tržní prostředí pro moje strategie. Klesá tím tedy počet statistických vzorků, jsou tam nároky na trpělivost a tak dále. Mám třeba strategii, která je v kursu přibližně 2%, nebo respektive 3%. Mám strategii, která je minus 4%. Mám strategii, která je plus 9%. Mám strategii, která je přibližně plus 3,6%. Mám menší účty, které jsou přibližně 30%, ale ty vycházejí z těchto pravděpodobností. Je tam akorát něco vyšší způsob řízení peněz. Mám strategii, která má přibližně 120% zhodnocení za tento rok. Na nižším kapitálu používám tento způsob řízení peněz. Moje equity křivka není úplně rostoucí. Například, když se podíváme na ty... Moje equity křivka není úplně rostoucí. Například, když se podíváme na ty 2%, tak moje equity křivka jde spíše do strany. Ale je velmi důležité, že ona jde do strany v rámci svých poklesů v kontrolovaném riziku. Stále pracujeme s tím emočním kapitálem, který je velmi důležitý. Zkrátka, není vhodné tržní prostředí, my jsme zobchodovali přibližně 30 pravděpodobností a já vím, že moje statistika se projevuje přibližně až při 100 obchodech. To znamená, že ten časový horizont je například až 3 roky, kdy se projeví ta statistická výhoda toho mého přístupu. A samozřejmě poté, když přijde to správné tržní prostředí, tak pro ty strategie v přijatelném riziku jsou velmi zajímavé potenciální zhodnocení. Tím jsem chtěl teda říci, že každá strategie má své tržní prostředí, ve kterém se více projevují ty výhody a naopak zase jsou tržní prostředí, kde ta strategie těží z těch nevýhod. Nicméně ty nevýhody se musí určitým způsobem potlačovat v rámci řízení peněz, v rámci emočního kapitálu a tak dále. Trading je tedy o určitých výhodách, o určitých nevýhodách, o nalezení určitého balancu. Zkusíme si definovat úspěšný trading. Ukážeme si, co všechno trading znamená v určitých vývojových fázích obchodníka. Takže ať už pracujeme s kterýmkoliv finančním instrumentem, s kterýmkoliv obchodním stylem, tak potřebujeme jednu věc. A to je určitý systematický přístup. Systematický přístup, který nám dává určitou statistickou výhodu. Jelikož my neumíme předpovědět v rámci změny ceny, kam ta cena půjde, umíme pracovat pouze s určitou pravděpodobností. To je potřeba si uvědomit a je to poměrně zásadní pro to uvědomění toho, že o tom ten trading je. My tedy máme určitou pravděpodobnost, ta pravděpodobnost nám dává určitou úspěšnost. Pokud ta úspěšnost selhává, jelikož pracujeme s určitou pravděpodobností, pokud ta úspěšnost selhává, tak my řídíme riziko. To řízení rizika je velmi důležité pro celkový vývoj té naší strategie. Equity křivka je v podstatě soubor našich obchodů a vyjadřuje nám výkonnost našeho obchodního účtu. Equity křivka by měla být tedy co nejvíce stabilní, měla by tam být co nejvíce podobná distribuce, měli byste znát v podstatě její propady v rámci různých intervalů, její drawdowny takzvané
a tak dále, její časové drawdowny, těch způsobů je několik. O tom se dnes úplně bavit nebudeme, důležité je si uvědomit, že ať už obchodujeme cokoliv, tak trading je furt o dvou parametrech a je to úspěšnost a to, co riskujeme, anebo to, co vyděláme. Risk reward ratio, poměr rizika k zisku. Tak, tu strategii ovládáme my, ovládáme ji naší hlavou. I když obchodujeme například automatické systémy, tak stejně ty automatické systémy, když neděláme tu samotnou exekuci, ovládáme hlavou. To je velmi důležité, jelikož sledujeme výsledky, sledujeme určitou robustnost a tak dále. Zkrátka, my jsme ti, kteří ovlivňují výsledek kterékoliv obchodní strategie bez ohledu na to, jakým způsobem a jakým obchodním stylem to na té burze provádíme. Takže my pracujeme s naším emočním kapitálem, s těmito dvěma parametry. Emoční kapitál se samozřejmě váže jak k profitům, tak i ke ztrátám. Musíme najít určitou synergii, protože pokud zase máte přehnaně příliš vysoké řady profitů, tak samozřejmě nabýváte určitého sebevědomí a je tam zase prostor pro chyby. Nicméně ten největší zakopaný pes je v řízených ztrátách, jelikož lidi od přírody prostě k penězům se váží emoce, lidé neradí ty peníze ztrácejí, tudíž je tam mnohem větší prostor než z hlediska toho profitu. Samozřejmě, že vše se dá naučit a je to pouze o zkušenosti a prioritách a říct si opravdu tu základní věc, zda tradingem se chceme jednou například živit, nebo si bereme trading jako určitou část zhodnocování našich prostředků. K tomu se ještě dneska dostaneme, budeme si definovat trading jako takový. Takže trading, win ratio, risk reward ratio, celková výkonnost našeho obchodního účtu. Tyto dva parametry nám umocňují naší celkovou úspěšnost naší obchodní strategie. Takže emoční kapitál, k tomu patří samozřejmě trading. V tradingu tedy musíme najít obchodní strategii, která má určitý systém, musíme ji systematicky alokovat do toho trhu. V praxi to znamená tak, že my máme v podstatě, dejme tomu, nějaké nastavení toho trhu, můžeme si říct klidně nějaký obrázek toho trhu, a my v těch trzích vyhledáváme podobné obrázky, protože víme, že ten obrázek nám dává určitou pravděpodobnost. Když ten obrázek, řekněme, že ho otočíme, nebo že tady máme 6 obrázků A 3 obrázky B, a teď my je nevidíme, nevíme, jestli je tam napsáno A nebo B. A A rovná se profit a B rovná se ztráta. A teď my víme, že v celkové té distribuci určitých obrázků je víc Aček, takže když otevřeme Ačko, otevřeme Bčko, proděláme a tak dále. Ale víme, že prostě zkrátka pracujeme s větším množstvím těch úspěšných obrázků. Takže my vyhledáváme na základě toho tu vstupní pravděpodobnost. V případě, že nevyhledáváme, řídíme to riziko. Opakuji to po několikáté, jelikož je to zásadní a velmi důležité. Odprostěte se od toho, pokud začínáte, že budete umět, nebo že naleznete nástroj, který vám vždycky odpoví na to, že vy přečtete ten trh. Odprostěte se od toho, v případě, že se vám podaří velmi dobře načasovat ten trh, odhadnout ten směr, že je to vaším uměním, je to pouze určitou pravděpodobností toho, že jste měli zrovna zkrátka štěstí. Takže na to se, od toho se úplně odprostěte. Trh jako takový se nedá číst, jak kam a jakým směrem půjde. To je velmi důležité si uvědomit. Tak, proto abyste začali úspěšně obchodovat na burze, tak potřebujete mít správně nastavená očekávání a musíte si uvědomit, o čem ta burza je. Je to tady o tomhle, musíte se tedy pokusit, pokud začínáte, je to tam nejtěžší součást tradingu.
ten začátek. Musíte si najít určitý obchodní styl teď. Vy si ho najdete, zjistíte, že vám z určitého důvodu a pohledu nesedí, tak se zase vracíte na začátek a tak dále. Ale je to kolečko, kterým si zkrátka musí projít každý ten účastník, který to s burzou myslí vážně. I samozřejmě já jsem obchodoval na začátku určité styly, až se k tomu vytříbil ten obchodní styl, který mi zkrátka sedí a poznal jsem tam ty základní výhody. Tak, to je ve zkratce trading z pohledu toho, té technické věci. Jednoduché robustní pravděpodobnosti, správné řízení rizika, uvědomit si, v čem je ten zakopaný pes, najít si obchodní styl, kde se nejlépe pracuje s tím emočním kapitálem, získat ty zkušenosti, získat ten emoční kapitál, ty si poté třeba převést do nějakého složitějšího obchodního stylu a tak dále. Většina lidí si na začátku myslí, když se zabývají tradingem, že čím více budou obchodovat, tím na té burze budou úspěšnější. Nicméně je to samozřejmě stále o emočním kapitálu a na začátku musíme ten emoční kapitál co nejvíce chránit. Tudíž je mnohem snazší uspět na burze tím, že budete do toho trhu, do těch obchodů zainteresováni emočně co nejméně. To znamená, že si budeme vybírat opravdu kvalitní vstupní příležitosti. Trading jako takový je tedy soustava několika úrovní, které jako celek nám dohromady dávají trading. Začátečníci si myslí, že trading je pouze zadávání obchodních příkazů do platformy a to je vlastně celé. V případě, že s tradingem začínáte, tak si musíte uvědomit, že váš trading bude hlavně převážně o určitém studiu, o určité pravidelné analýze, o určitém vyhledávání vstupních pravděpodobností, o určitých zpětných analýzách, o určitém zapisování těch analýz, o určitém zapisování těch vašich obchodních dat a určitém vyhodnocování, že tam určitě bude také prostor, jak se budete posouvat i pro vaše vlastní myšlenky, pro vaše vlastní nápady, pro vaše vlastní testování. To v globálu je tedy trading. To, že zadáváme obchodní příkazy, je pouze ta poslední úroveň našeho tradingu a samozřejmě je to ta úroveň, která nám generuje zhodnocení, anebo také znehodnocení v případě, že na to není správná tržní charakteristika. Trading samozřejmě pro začátečníka je něco jiného, pro pokročilejšího obchodníka se ten jeho trading skládá z mnohem více částí, jelikož on je zkušenější a nějakým způsobem s tím vlastním tradingem pracuje. Čím více jste zkušenější, tím více máte ten trading rozdělený do několika úrovní, ve kterých se zkrátka pohybujete. A opět bude platit, že ta samotná exekuce je pouze ta poslední část v té skupině, co vlastně znamená trading. Musíme si uvědomit, že trading je opravdu o dlouhodobém vývoji, o dlouhodobém hledání vlastní cesty a vlastního vývoje. To je tedy ve zkratce, co pro mě znamená trading. Pro mě trading znamená hlavně seberealizaci, určité různé práce se statistikou, s pravděpodobností. Pozbíráváme určitá obchodní data, vyhodnocujeme ta data, na základě těch dat se snažíme vylepšovat naše obchodování a tak dále. Je to zkrátka nekončící proces, ve kterém se my pohybujeme a samozřejmě v rámci našeho progresu se zlepšujeme. V dalších webinářích na toto všechno navážeme, posuneme ty naše myšlenky, které jsme si dneska definovali, dále a budeme to rozvíjet. Pokud vám nebylo něco jasné, samozřejmě mě můžete kontaktovat na mé e-mailové adrese nebo na Facebook profilu a můžeme se o tom pobavit detailněji. Samozřejmě máme určitý omezený čas a toto téma je tak komplexní, že samozřejmě nelze zde probrat úplně všechno. V globálu jsem chtěl upozornit na to, co je v tradingu nejdůležitější. Popřeju vám hezký zbytek večera, podívám se teď, jestli jsou zde nějaké dotazy a samozřejmě vám na dotazy odpovím. Popřeju vám samozřejmě úspěšný trading, mnoho zdraví a mějte se.
Podívám se na dotazy, které jste mi tady napsali na chatu, projdu si to všechno a všechno zodpovím. Budu se koukat jenom na ty smysluplné dotazy, protože tady vidím... Tak, začneme. Radek se ptá, 70 až 80% win ratio při řízeném risk-reward ratio. Zdravím tě, Radku, ano. Standardně ve svých strategiích máme průměrně 70 až 90% win ratio, záleží na tržní situaci. V roce 2017 se blížíme tomu té horní hraně toho intervalu, je to 70%, a strategické řízené risk-reward ratio je přibližně 1:2. Když tak jsme spolu v kontaktu, tak mi napiš, můžeme si to samozřejmě probrat osobně na Skypeu detailněji. John Malik, emoční kapitál, trading nebo ezoterika? Trading by měl být bez emocí, ne? Stačí mít správně nastavený money management a nepotřebují mít win 90%. Tak, myslím si, že k tradingu emoce patří a jenom na každém, jakým způsobem s těmi emocemi pracuje a jakým způsobem má nastavené řízení peněz. Lidé zkrátka nejsou stroje a ten emoční kapitál do toho tradingu patří. To se na mě nezlobte, ale vždy budete mít v tradingu emoční kapitál a v rámci svých strategií s tím emočním kapitálem prostě musíte pracovat. Martin Žemla, to buď rád pan Kšiltovka, to je teda síla. No a co? Zbytečně složitý výklad, stačí používat SL a PT a mít úspěšnost nad 50%. Zatím webinář nic moc. Děkuju za feedback. Samozřejmě se stačí používat stop loss a profit target, mít to správně v rámci risk reward ratio nastavené a mít úspěšnost větší než 50%. Ale člověk musí tu úspěšnost umět vyhledat a musí samozřejmě s tím tradingem umět pracovat. A samozřejmě, pokud je pro někoho tento výklad složitý, tak je to samozřejmě v pořádku. Každý si v tradingu musí najít určité vodítka, kterým on rozumí. A během 50 minut nejsem schopný předat úplně dopodrobna veškeré detaily, které jsou zkrátka nutné. To zkrátka prostě nejde. Od toho jsou tady webináře, od toho je tady na mě kontakt, aby jsme se o tom dále mohli bavit. Přesně tak, 90% je jenom kvůli tomu, abych se nesesypal, protože potřebuji emoční kapitál. Stačí mi snad v součtu vydělávat, ne? To samozřejmě ano, že v součtu chceme vydělávat, ale ten součet je o nějakém průběhu samozřejmě a ten průběh musí emoce a člověk kontrolovat, musí se to naučit. Takže zkrátka v tradingu musíme pracovat s emočním kapitálem, stejně tak jako pracujeme s finančním kapitálem, stejně tak jako pracujeme s řízením peněz. Ten výklad u té tabule, ptáte se tady, ano, byl to sestřih, který jsem poprvé připravoval, vyzkoušel jsem si tuto vizuální formu, ale sedím tady u toho online, abych zodpověděl dotazy. Nikde jsme neavizovali, že ten výklad bude naživo, respektive on byl naživo, když jsem ho včera natáčel, strávil jsem u toho čas stejně tak, jako bych u toho strávil čas tady na online webináři, takže nevidím absolutně žádný problém v tom, jestli je něco sestříhané, anebo je to naživo. Ty informace jsou stejně tak podané v obou těch formách. To je jasný sestřih, lžou, nevím, komu jsme my tady lhali, nikomu jsme nic takového neříkali, že budeme mít online vizuální sestřih. To je úplně bezpředmětné tady řešit. Nevím teda, proč, když tady píšete takovéto dotazy, proč tady vůbec strávíte svůj čas a říkáte, že někdo patří k popelnici. Myslím si, že to všechno svědčí o vaší inteligenci. Tím bych se k tomuhle s tomu pánovi Martinu Žemlovi absolutně nevyjadřoval. Jestli patřím k popelnici, tak je to váš názor samozřejmě. S Linksem a panem Kovaříkem nějakou zkušenost. Abych to uvedl na pravou míru, jelikož tady vidím další hater komentář, tak já s Linksem jako takovým nemám absolutně žádnou spolupráci. Ta spolupráce je pouze na bázi webinářů, na bázi určitých informací, které já chci předat. Nevodím Linksu klienty, nemám tam žádné referenční číslo a tak dále, takže je úplně zbytečné mě tady za to napadat. Co se týče poplatků,
Tak poplatky jsou vždycky s každým brokerem na určité domluvě, na určitém obchodovaném objemu kapitálu. My obchodujeme u Linksu, protože nám pomohlo ze složitější strukturou účtu. Obchodujeme tam kapitál přibližně 15 milionů, jak jsem ukazoval na začátku, tudíž tam máme určité poplatky, které jsou srovnatelné s Interactive Brokers. Je to vždycky na domluvě, domluvte se se svým brokerem, ať už obchodujete u koho chcete. To je v podstatě to, co si vždycky vy můžete s každým brokerem domluvit. Vy si musíte najít, jakou přidanou hodnotu vám broker poskytuje. Musíme si také uvědomit, že broker je pouze společnost, která realizuje nabídku a poptávku v rámci našich příkazů. Pokud někdo vidí přidanou hodnotu v češtině, že má brokera, je to naprosto správně, nenechte se prostě zvyklat někým, kdo má jiný názor. V tradingu jste sami za sebe, máte svůj názor. Tak. Proč dělám webinář pro Links? Dělám webináře jak pro Links, dělám webináře jak sám pro sebe. Chci prostě předat informace v rámci svého tradingu a pokud je tady ta možnost, že můžu dělat webinář pro Links, tak proč bych tu možnost jako nevyužil? No pokud máte tak velký účet a poplatky u Links, mně to přijde nepřijde výhodný, jak jsem zmiňoval. Máme tam poplatky srovnatelné s konkurencí, nebo respektive s white labelem Interactive Brokers, tudíž máme tam složitější strukturu účtu, jelikož obchodujeme v rámci správy peněz. Jako. Takže já tam mám poplatky samozřejmě pro mě v rámci svého tradingu naprosto vhodné. Já si myslím, že taky broker je o určité ochotě, v případě, že Links nebo jakýkoliv broker vám dává tu rychlou osobní podporu, tak je to na určité dobré spolupráci, protože ne každý je třeba technicky zdatný a tak dále. To tak prostě je. Vždycky si každý musí najít na tom brokeru vlastní výhodu. Já jako jsem trošku zklamaný, člověk si udělá čas, aby vám odprezentoval, samozřejmě některým lidem, odprezentoval informace a pustí se tady chat a lidé tady začnou neskutečným způsobem řešit absolutní nesmysly, které absolutně nejsou k tomu jasně danému tématu, aby se tady rozebíral daný trading, daná věc a budou se tady řešit neskuteční spamerský lidi, kteří jsou víme od jaké konkurence samozřejmě a je to úplně otravné, jako to člověk radši ten webinář dělat nebude. Sám rád hejtujete, myslím si, že já nikoho nehejtuju, já jenom upozorňuji na to, když je něco v tradingu nebo na té traderské scéně špatně. To není žádný hejtering, jako když upozorním na to, že někdo podvádí a fixluje, tak to tak prostě je. Je to můj osobní názor, není to žádný hating. A vždycky to říkám sám za sebe, ne jako vy, Martine, vy si tady musíte schovávat zase za jinou fiktivní osobu, to je vlastně vaše vizitka, takže užijte si to. Broker je samozřejmě k tradingu důležitý, to ano. Netravte tady čas, nemá to vůbec absolutně žádný smysl. Proč tady trávíte čas? Mohu mít dotaz, jak se vyrovnáváte se ztrátami? Konečně si myslím, že nějaký dotaz k věci, jakým způsobem pracovat se ztrátami. Samozřejmě, a proto celý ten výklad, nebo respektive můj trading je na tom založený, aby těch ztrát bylo co nejméně, aby člověk měl co nejvíce ten pozitivní emoční kapitál, tak samozřejmě s tím pracujeme s tou pravděpodobností, aby jsme těch ztrát měli co nejméně. A jelikož těch ztrát máme co nejméně, tak potom přijmutí té ztráty je mnohem emočně snazší a jednodušší. Samozřejmě ne vždycky je to pro ty začátečníky hlavně to
tu ztrátu přijmout, že to je jednoduché, musí se člověk vypěstovat hlavně tu důvěru v ten systém, tu zkušenost a tak dále. Zkrátka musí tu ztrátu brát jako celek, pohlížet na dlouhodobý pohled toho tradingu. Takže samozřejmě, že mě osobně třeba úplně ztráty problém nedělají. Mám rád ten pocit, když uzavřu dobře odřízenou ztrátu a trh, respektive ten obchod, který jsem měl otevřený, dej dále proti mě a já už jsem z trhu venku a mám dobrý pocit z dobře odvedené práce. Co třeba vyvolává emoce u mého tradingu, tak jsou to analýzy, které já udělám správně v rámci pravděpodobností a poté mi třeba ten obchod z nějakých důvodů uteče. A vidím tam, že by jsem například realizoval velmi zajímavý profit, tak s touto emocí já dokážu žít třeba i například týden a nějakým způsobem si ji neustále v hlavě přehrávat. Ztráty jako takové ve mně úplně emoce nevytvářejí, nicméně samozřejmě není to vždy jednoduché mít třeba půl roku horší období a umět s ním pracovat. Ale jelikož mám nějaké zkušenosti dlouhodobé, tak samozřejmě věřím ve svou statistiku, ve své pravděpodobnosti. IQ option, podle mě broker na binární opce absolutně nesouvisí s tradingem, takže IQ option já jako osobně, jako Jakub Kovařík, vám ho doporučit samozřejmě nemohu. Lynx není tak pružný, nevím, co to znamená. V podstatě jedná se o IQ trade. Nebo respektive IQ Option, to je broker, který neposkytuje přístupy nebo finanční instrumenty, které jsou standardizované. Lynx poskytuje veškeré instrumenty na standardizované burzy. Takže IQ Options je absolutně, je to určený marketingový trik pro začátečníky. Takže já bych se tomu vyhnul obloukem, ušetříte si spoustu času. Jak se daní zisky z tradingu, záleží, jestli jste fyzická nebo právnická osoba. Ostatní daně z příjmu, 15% u fyzické osoby, 19% u právnické osoby. První kroky, jak začít. Davide, je to na poměrně delší dobu, můžete mi napsat osobně e-mail, můžeme dát Skype a detailně se k tomu mezi sebou pobavit, není problém. Jak dlouho v průměru držím pozici? U těch hlavních strategií průměrně 5 až 10 obchodních dnů je ta statistika. A co se týče VIXových pozic, tak tam ten průměr je až do 20 dnů. Určitě, Antone, je to docela... Samozřejmě dobrá myšlenka obchodovat v tomto trhu debetní strategie, které jsou založeny na tom, že opce jsou vesměs levné, můžete postavit určitou debetní směrovou strategii, ale ono vždycky si musíte uvědomit, že tržní prostředí má určitou charakteristiku, že to tržní prostředí nějakým způsobem chvíli trvá, než se ta charakteristika projeví. Častokrát už může mít poté pozdě, když už vidíte opravdu takto dlouhé tržní prostředí. Nicméně debetní strategie jsou víceméně určitě logické v tomto období, kdy jsou opce velmi levné. A vlastně pravděpodobnosti, které my obchodujeme, tak tam ta pravděpodobnost se dá napasovat vesměs na skoro každou opční strategii, na ty základní konstrukce, takže i na debetní spready. Jo, pardon, na IQ Trade je naprosto v pořádku, také White Label Interactive Brokers. Takže stejně jako Lynx, je to kvalitní broker. Koukám, že už je tady konverzace mezi vámi. V případě, že budete mít na mě sofistikovaný a konkrétní dotaz, mile rád vám zodpovím a popřeju vám hodně štěstí v tradingu a některým lidem popřeju to, ať tráví svůj čas někde, kde ho využijí efektivně. Asi tak bych tomu řekl.